Svůj první školní den prožili letos i děti z přípravných tříd základní školy Ležáků v Hlinsku. Pro velký zájem se otevřely hned dvě třídy a začalo do nich chodit 27 dětí. Přípravné třídy jsou v Hlinsku vítanou novinkou, která připraví hravou formou děti k úspěšnému nástupu do prvního ročníku základní školy a usnadní jim cestu k základnímu vzdělávání. Letos do přípravných tříd nastoupilo 29 šikovných dětí s odkladem školní docházky a předškoláčků. Všichni se na 1. září moc těšili a už podle vybarvených obrázků a vzorně ořezaných pastelek a připravených pomůcek bylo vidět, že jim to ve škole půjde. S úsměvem jde všechno líp a v přípravných třídách se všechny děti usmívaly a nové prostředí se jim líbilo. V takových třídách se moc hezky učí a i paní učitelky si toho moc dobře všimly. Dětem přišli popřát hezký školní rok vedoucí odboru školství Martin Vtípil a starosta města Miroslav Krčil, který dětem navíc předal vstupenky do krytého bazénu, kde si mohou odpoledne s rodiči nebo prarodiči zaplavat. V přípravných třídách si děti zdokonalí řečové, sociální a komunikační dovednosti, upevní svoje znalosti a návyky, to vše navíc v příjemném prostředí, kde bude mít paní učitelka na každého chlapečka nebo holčičku dost času a bude se každému žáčkovi věnovat a rozvíjet ho tak, jak bude potřebovat. Nezapomene se ani na hru a pobyt na čerstvém vzduchu, to všechno k dětem i k přípravné třídě patří. Vzdělávání v přípravné třídě je bezplatné, vychází z povinného předškolního vzdělávání a není založeno na klasifikaci. Ať se vám děti v přípravné třídě líbí a ať si tam najdete dobré kamarády.